Hello. This will be in Czech, but I will repeat this in English, okay? Later on. Ahoj. Zapomněla jsem, že mám šeptat. To bylo v tom requestu. Co si pamatuju? Takže já jsem viděla pár videí, kde to bylo hlasitý na začátku, takže snad to tomu člověku nebude vadit, že jsem tam dělala soft spoken. Takže nevím, jak to bude dlouhý a přesně ani co tam říkat, jo, ale nějaký ty novinky se staly, no tak na začátku bych řekla, že jsem teď nemocná. Měla jsem nějaký zánět nebo hníz v palci u nohy a musela jsem na chirurgii a oni to jako nařízli, prostě vyčistili a to jsem dostala neschopenku, šotuterka a tam se děli takový jako dramata, takže já jsem musela čekat, až to bude víceméně vyřešený, abych mohla postovat video, protože vlastně jsem sledována některýma určitýma lidma. No, pondělí jdu na kontrolu, pak prostě bych se nechala od tuterka si uschopnit, protože už potřebuji do práce nutně. No a takže to je tato věc. Pak jako kuřák jsem furt. Málo peněz je, to je pravda. Ale já teďka jsem se rozhodla, že budu mít rohlíkovou dietu. To znamená, že prostě člověk musí ušetřit peníze do toho 10. nebo 11. Takže budu prostě jako tenkrát jsem to taky dělala, když jsem měla méně peněz, že jako 10 rohlíků za den je s prominutím fakt za bagatel a člověk ušetří a jde o to, že já, která na to nemám, na ty cigarety, tak prostě potřebuji si občas koupit cigarety, no. Takže přestanu vařit, ale tam jde o to, že mě možná někdo na dluh nakoupí neděli, no. Stalo se to, že můj ex-přítel teď začal chodit s novou holkou, teda jako ženou, 36 let. Takže jako ke mně se už nevrátí, teďka ona se tam k němu bude stěhovat, pustí svoje bydlení v Brně, pustí práci, kde vydělávala docela slušný peníze a bude za ním a bude si hledat práci. Prostě poblíž toho svýho přítele. Bude si tam dávat trvalá k němu, takže jako to už nehrozí, že by se ke mně vrátil, což mě mrzí. Takže já ho furt budu milovat, jako to nic nezmění, jo. Já k němu sice nedolejzám a takhle, to už jsem přestala nějak jako ho otravovat, ale no.
my jsme se trochu nepohodli na začátku, protože já jsem ji uznala ty chráněný dílny, jak já dělám, tak tam chodila taky a pak ho trochu jako bombardovala zprávama, já jsem to viděla v jeho Messengeru a tak jsem jako seznámila s někým jiným, to se nepovedlo, nakonec stejně on napsal jí a začali se bavit. No a pak spolu začali jako jenom mít jaksi kamarád s výhodama a pak spolu začali chodit, no. Což u nás dvou s pájem bylo taky, no. No a pravdou je, že jsme se usmířili prostě a jsme v kontaktu a akorát, že ona mu teda jako asi zakazuje se mnou vidět, ale to bych přežila, protože si občas voláme, no. Dále pak, co tam bylo za to drama. Takže drama tam bylo takový jako něco se stalo, nevím co. Ta holka, jakoby, se kterou mi byl nevěrnej teď po třetí, jak vlastně jsme se kvůli ní rozešli, tak začala do toho všeho, do těch všech problémů, protože ona nebyla nadšená, že spolu chodí s tou Anou. A jako byla hodně z toho špatná. Trochu tam mě pomlouvala u těch dvou. No a ona tam začala tát svýho kluka Marcela do toho. No a on volal Pájovi, jak to, že teda jako nějak z začátku týdne, nebo kdy to bylo, že Pája Simonu držel pod krkem a že je to špatný a že mu rozbije držku a takovým. Což by takhle teda jako problémy řešit neměl. No a on se naštval a rozhodl se, že jako Pája se naštval a rozhodl se, že Marcelovi řekne pravdu o tom, co bylo mezi Pájou a Simonou. A zároveň tu pravdu řekl i mně. Takže já jsem se dozvěděla, že měli sex. Měli ho jeden ten sex měli prostě v době, kdy jsme spolu chodili 14 dnů před rozchodem. No a z toho jsem nadšená teda nebyla moc, protože Simča mi lže furt, snaží se chránit svůj vztah s Marcelem a Marcelovi taky říká, že prostě spolu sex nic neměli, že tam byla jenom pusa a lechtání a že ty milostné zprávy, o kterých máme my všichni screenshoty, že prej ju někdo hacknul a posílal to za ňou a přitom používá Facebook dále, že jo, takže to by bylo asi trochu nepravděpodobný, že by hacker ju nechal používat její účet. A ještě by se tam psal milostný zprávy s Pájou, který jako na to nepřijde, jo, že je to hacker, no prostě to jsou čachry machry. Dále pak tam bylo teda, takže vlastně měli několikrát sex, já jsem v podstatě nebyla ani překvapená, když mi to řekl tento týden, protože vlastně já jsem už to věděla předtím, jelikož jsem naposledy jsme byli ve třech u něho na víkend, tak oni pak odjeli a já jsem se pak podívala do jeho Messengeru na tu konverzaci se Simonou, co se tam vlastně píšou. A tam byly důkazy o tom, že spolu měli sex, ale oni mi v té době ještě lhali, nechtěli to přiznat. A Pája jako říkal,
říkal, že nic, jo, a přitom já jsem tam viděla důkaz něco jako chtěl bych, aby si byla zase nahoře a takovýhle, jo. A bylo tam několik důkazů o tom, že měli sex, takže já jsem tohleto věděla, akorát jsem byla trochu zmatená, že oni říkali, že ne. Takže vlastně tam bylo, že jakoby ta nová přítelkyně Páji Hana pořizovala screenshoty z konverzací všech možných s tou Simonou a posílala toho Marcelovi. A si volali, a volal mě Marcel a potvrdila se mu, že teda měli sex a že jsme se rozešli kvůli ní a posílala jsem i fotku, kde se kočkovali a ona tam byla, jako rozhodně neměla kraťasy a takže jako to. A Marcel nám řekl, že se s něho rozejde, že s něho ve vztahu nechce být a že druhou šanci nedává. Zatím to vypadá, že se s něho asi nerozešel, ale to už je jejich věc, ať si to jako nějak vyřeší, jak co, oni se chtěli vzít před nima. No, takže ví pravdu a nadšenej z toho není. No, asi tak a Simča zatím na mě není naštvaná, ale jo, ještě teda jako bylo v plánu. Marcel navrhl, aby jsme jeli do Přibyslavic a všechno si to vyříkali. 4 srdce, z nich 2 jsou zlomená, moje a Marcelovo. To znamená, že by se Simonou jel autem, vzal mě a jeli jsme k Pájovi. Kde by byla přítomná i Anna. Takže v sobotu jsme se měli setkat po obědě a vyříkat si pravdu. Jenže on to Marcel nakonec zrušil, protože Simča nechtěla jet. Rozhodně se snaží strašně moc zachránit ten vztah, který je teda docela už narušený a narušený byl už předtím. A vypadá to, že možná překecá na tu svoji stranu, jakože na tu verzi lživou, že u někdo hackl a že spolu nic neměli, já nevím, komu teda uvěří nakonec. Jde o to, že my si to nevymýšlíme, já nevím, proč by Pája ve svým šťastným vztahu teď začal nějak lhát z ničeho nic Marcelovi a jakoby rozesírat vztah mezi něma dvouma. Proč by to asi dělal? To taky není pravděpodobný, viď? Takže záleží na tom, jestli Marcel je inteligentní chlap a nevím, proč potřebuje ty screenshoty a proč o nich dokonce pochybuje, to už přesahuje všechny meze. No a oni si volali i přes Skype, abych já na to nepřišla, o tom jsou tam taky záznamy na tom jeho Skypeu. Pak si psali e-maily, messenger, SMSky, je možný, že ty SMSky, tu konverzaci, ona jak měla možnost jít do jeho mobilu, tak to asi smazala, protože on to nemůže najít a nemůže ty původní a on si jako měnil předtím telefon. Takže nevím, jakým způsobem to ztratil. No a já jsem je fotila, jak se kočkovali, takže já jsem to pak poslal Marcelovi, no. Jinak můžu mu klidně ještě říct, že se přede mnou líbali a že se rozhodovali, že budou na taňáka spolu chodit, jakoby náhrada za Marcela nebo tak. To už je na něm. Simčo, pokud se díváš, prostě nebuď naštvaná, já to dělám kvůli lidem tady na YouTube a
nesnaž se zjistit informace, klidně se mě zeptej, já ti odpovím. Akorát, že těch návštěv už bylo hodně a já chci mít taky čas pro sebe a nesnáším volání, který trvá díl jak 10 minut, to je fakt, tak to pochopil. Prostě jde o to, že znám pravdu a už mi nemusíš lhát, mě to neublíží nijak. A pokud se bojíš, že to ublíží Marcelovi, no tak co, stejně už zná pravdu, tak mu to řekni, tu pravdu. A já nevím, jestli budu vůbec ochotná souhlasit s nějakýma návštěvama, dokud se mu nepřiznáš k pravdě. Když budeš takhle lhát tady svým kámoškám, tak mě to nebaví žít ve lži. No, to je asi tak, no. No, tak 16 minut, no. Dobrý, aspoň, že to není moc krátký. To jsem ráda. Takže on pak tu návštěvu u Páji zrušil a napsal mi, jakože ví, jak to bylo. Možná chce být se Simčou jenom kámoš do budoucna a že prej napsal něco, jako že si musí ověřit ty screenshoty, ale to mě trochu naznačilo, že tomu přestává věřit, ale to už fakt je asi na nich, no. Co bych dalšího řekla, no. Takže jako docela drama. No. Přemýšlím, no. To je asi tak celý, co se stalo, no. Takže. A doufám, že se vám video líbilo a hlavně relaxujte dál. Já teď v tom mým křesle se zvednu a ukončím to, takže dobrou noc. A uvidíme se příště.